Dobrý den, tohle je velmi krátké video, pouze jak se aktualizuje sitemap. Stačí, když se přihlásíte do webu, kliknete na nastavení, já už tam jsem, tlačítko ostatní, dole máte aktualizace, který musí být zaškrtnutý a vpravo dáte uložit. A díky tomu, když se podíváte na web, už je aktualizován. To je všechno. Mějte se hezky.